Jo. Tak já přečtu texty z roku 2018 ve většině případů. A možná jste někdo četli, nebo někdo z vás četl moji sbírku Ujedi, tak z Ujedi dneska ne. A budu tam číst věci, které v Ujedích nejsou. Nejdřív cyklus pozorování. Neumí říct ne a hodně mluví o tom, že to jinak nejde. On poslouchá a pod stolem si sahá do kalhot. Poslouchá romantickou hudbu. Usrkává víno. Bohužel přibrala, říká si rezignovaně. Pořád se s ní dá mluvit, je dokonce zábavná. Pomalu kouří a rozhlíží se pohubených. Urputně se snaží bavit, hrají karty. Ona právě menstruuje a nenávidí rodiče, nenávidí dovolenou. Vypadá stejně jako matka. Celou dobu se od ní odvrací. Tuší, že nevyhraje. Chce vypadat drsně. Utratil kvůli tomu hodně peněz. Vzdal se pár zálib. Změnil názory. Objednal si whisky s light kolou. Modrá a růžová. Nudím se. Nechutná mi. Pojď k bazénu. Pojď do obchodu. Jsou tady komáři. Mám dlouhé nehty. Modrá a růžová, vyzvracím se sama. Vážená žena starosty mluví o fiskální krizi a myslí na lodičky. Když jsi byla překladatelkou a plave v černé vodě, myslí na jídlo, jídlo je jako moře, kromě lilku ovšem. Baví ji myslet, myslí na lodičky a zapomíná na fiskální krizi, i když o ní stále ještě mluví. Vážená, vážná a těžká. Oblékl si neonové tričko a vyrazil do baru. Tričko si objednal přes e-shop, protože mu to asociovalo sex shop. Choval jistou naději. Po půlnoci byl ochotný i zaplatit. Tak, to je konec toho cyklu a teď volně. Nahý, plný potu a kovu, odpočíváš společně sám. Já jsem ona, ještě jednou líbáme se nad kočárkem. Stál si za oknem, dost daleko na svázání údů a roztržení košile. Ze čtvrtiny čestných slov zbývá ještě kousek. Místo cukrárny mám tvoje sperma, hlava vypnutá rájem konzumu. Otrelá prázdnota, podvojnost, láska, láska, smích, nespavost. Vylévám se ti do úst, jako si jiní vylévají srdce. Cestou do černého kostela nesmíš se křižovat. Koruna spermatu na hlavě rána, hraniční milenci v cizích snech. Místo pozdravu ráno z peřiny utrousí. Máš ráda Hornbach? Tak, taková další báseň s názvem Praha. Láska ještě ne. Znovu, pokud ano, známe se? Se mnou, s tebou, s Prahou se líbat. Co si představuješ, stejně Praha není, i když se s ní držíš za ruce. Možná se ti o ní zdá, možná je v outletu, možná toho lituješ. Někdy zářila a byla šťastná, někdy byla svobodná. Musí nakoupit, podívat se, co je nového, s lehkou kocovinou. Někdy zabloudí ve vlastních ulicích, je unavená. Je třeba toho tolik udělat, vyříznout kus sebe například, nalepit jmenovku, vyprsknout smíchy. Zase mě nepoznáváš, mám jen jiné číslo účtu. Venku štěkají psy, uvnitř zvoní telefony. Pojďme krmit labutě, vyčuráme se do vody. Láska ještě ne.
Chtěla bych tričko s Rembaudem a prcat od šéfů bych se nechala a na ředitelku odboru se usmívala, tak jak velký Rembaud chtěl. Když umíral, šeptal to své sestře. Cítím vlákna šatů na nahé kůži. Vykláním se z okna. Ignoruju volání skrytého čísla, prý měl nešťastné dětství. Překvapeně zjišťuju, že plíseň ve dřezu voní po kardamonu. Ještě je možná poezie, za okny nahá a bláznivá. Za bílými záclonami začíná bouřka. Načurej mi do pusy, miláčku, ať je zábava. Nechci pracovat, nechci přemýšlet. Načurej mi do pusy, miláčku, za pracovním stolem. Ještě včera jsem na tvém stehně četla básně. Dnes uklízím. Kunda není holubník, kunda není květina. Kunda je pentagram, dovnitř ho načmárám. Bez baru je umění klášterem. Přivázala jsem tě k židli za koule, ano. Řekl jsi mi, že mě moc miluješ. Mám oplodněné srdce, co s tím? Zametám cestu k chrámu. V pondělí ráno, sperma ve vlasech. Mého milence bolí žebro. Jako Adam nemůže se smát. Díky.